Matyáš Šapovaliv a proti němu Shane Wright na úvodní buli. Okay, guys. Play tough, play fair. Don't forget to enjoy, huh? Come here, let it go. Tak nezapomeňte si to užít a to platí samozřejmě i pro diváky. Po 21 letech, vlastně už po 22 letech český tým ve finále mistrovství světa zase zadovkou vyzval Bedarda k pohybu. Conor Bedard využil šířky, ale tenhle gól by neměl platit, protože byla slyšet píšťalka, Kanaďané se neradují. A naopak je tu odveta od Tomáše Hamary a dalších českých hráčů, kterým se nelíbí ta střela po odpískání. No to bylo spíš současně, nebyla tam velká prodleva, ale potom zákroku na Bedarda, který tam rozhodil rukama, tak celá hala jako jeden muž vstala a začala křičet na rozhodčí. Tady vidíme ten zákrok. Tak Já si uvidíme. Myslím, jestli to byl offside, tak teď to zakvedlání, ano, byl. Dobře vytlačený od Hamary, který šel hodně vysoko. Musíme si uvědomit, že obránce je vlastně až u modré čáry. Podíváme na Šturcovou střelu. Ten puk se nabalil obránci na hokejku a Šturc dobře získal puk. On má opravdu skvělou ránu zápěstím. Tady na tom šampionátu to ukazuje. Prudkou, rychlou, přesnou. Tentokrát trefil horní tyč, ale nijak neváhal. Šel tam velmi rychle. Celou dobu se snažil bruslit tak, aby... Znovu Clark. A je to 1-0. Byl to Dylan Gunter. Nedostali do toho, aby se rozhodili, aby udělali nějakou chybu. Bylo naprosto zřejmé, že Kanada musí střílet z první, že tam není jiná možnost, to znamená hrála po obvodu, nedostali se tak, aby dokázali puk prohodit do té čtveřice, ale nakonec zásadní bylo to dlouhé nevyhození puku a potom tahle rána, která přišla v závěru. Ta přihrávka, která jde na hráče, který je připraven na ránu z první a trefí to nahoru přímo pod horní tyč, těžko se to chytá. Je to prostě o té ráně, o té přesnosti té střely a teď se to Kanadě povedlo. Bedard, Ryšavý se na něj nemůže dostat. Zblokovaná střela, v akci pokračuje Delmástrou. Po něm Stenkoven. Znovu Bedard, ale tentokrát propadl a tohle je možnost. Tady jede Ryšavý sám na Miliče a kanadský brankář vychytal. Nevěděl sice, kam se Kotouč odrazil, ale ten byl v bezpečí pod kontrolou Kanaďanů. Za sebe a je tu Astapčák a šance pro Benkiera. Suchánek a puk je v síti, ale branka neplatí. Ten gol neplatí, protože útočník vlétl do Suchánka, ten puk tam doklouzal. Suchánek pak nemohl chytat. Přesně tak, zabránil mu v tom dalším zákroku. Ale co je teď důležitější, je pohled na českého brankáře, který zůstává ležet v brankovišti a vůbec nevypadá dobře. Teď ale Bedard na střídačce a český tým ve středním pásmu zkouší zastavit další kanadskou lavinu. Měchurac s tím má velké problémy a je to 2-0. Wright se připomněl parádním backendem. Kanadský kapitán zvyšuje náskok. Tady, i když se mi úplně nechce, musím smeknout, protože Wrightová rána backendem to byla bomba. To přesná, tvrdá, překvapivá. Přes obránce vytažený puk tak na střed, aby mohl střílet a okamžitá rána pro úplně všechny velké překvapení v té kličce. Tady ustáli ten souboj, zůstali tam dva hráči, jak Stanislav Svozil, tak jeden z útočníků, kteří viseli na Wrightovi. To byl Měchura, který tam v tom souboji byl. On si to vytáhl tou stahovačkou. Okamžitá rána backendem, tam David Špaček nemá šanci, i kdyby si lehnul a pokryl sporek. Střela šla nahoru. Opravdu skvěle sehrané od Wrighta. 4. Šapovaliv ale může hrát. A tady je Šale, jeho střelatička. A ještě tam je Kulich, gól! Tak kontakt už bychom měli po střele Šalého. Jiří Kulich. Jestli dostal puk do brány on, nebo jestli to byl odraz, to nám prokáže až opakovaný záběr, ale sázka na první útok se vyplatila 7,5 minuty před koncem třetí třetiny. Česko snižuje na 1-2. Melič byl úplně bez kontaktu s Kotoučem, potom přišla po dlouhé době tahle akce. No pozor, aby tam nebyla ještě výzva na offside. Myslím, že nebyl tam offside, tam zůstal Šapovaliv s nohou na modré čáře.
A potom přišla tahle rána, tyčka a dorážka Kulicha, který tam šel hodně ostře, hodně tvrdě za tím pukem, aby ho dorazil. Zellweger tam přišel pozdě, už i kdyby tam on byl o chloupek dřív, tak si myslím, že Kulich by ten puk dorazil. Tady měl velké štěstí už Milič z té první rány, ale potom dorážka Kulicha už byla do úplně odkryté brány. Je to šance. Je to kontaktní gól a je tam ještě 7 minut. Už hodně riskují. Hamara teď u mantinelu, ale vyplatilo se a před brankou je tam gól! Je vyrovnáno a je to Jakub Kos, který využil Hamarova nahození. Tomáš Hamara má první bod a Jakub Kos druhý gól v turnaji a Česko srovnává finále. Naprosto stichla hala v Halifaxu, protože během krátké chvíle český tým dvakrát skóroval. Ohromný důraz kolem mantinelu, tam český tým teď zahrál skvěle tím, že neumožnil vyhodit puk, nepovedlo se tady to backendové vyhození, pak šťastný odraz puku, kdy Kos tečoval do nohy jednoho z Kanaďanů, puk, který byl nahozený od Tomáše Hamary a Milič tam už nedosáhl tou levou nohou a je to 2-2 po akci, která celá začala na té straně, na té levé straně, kde Kanada se snažila za každou cenu dostat puk ven z pásma, přestali hrát to, co hráli celou dobu, jednoduše otáčet hru a Jiří Kulich dostává přihrávku, ale Kotouč mu odskakuje od čepele. A na druhou stranu teď dva Kanaďané, kritická situace, Joshua Roy před brankou, je to gól, Kanada vítězí gólem Dylana Guntra v prodloužení. přesně. Kanaďané mají 20. titul mistrů světa a český tým po statečném výkonu bere stříbro. Přesně byl ten moment, o kterém jsem před chvílí hovořil. Jakákoliv chyba v přečíslení se čeká na to, aby to hráči vyřešili a to se stalo. Ta první nastala po odrazu do toho tvrzeného skla, puk, který se vrátil a potom přečíslení Kanady 2-1, který Kanaďané to vyřešili opravdu velmi dobře. Suchánek zůstal úplně sám, tam neměl šanci reagovat. Kanada může slavit, český tým je naprosto zdrcen. To prostě k téhle věkové kategorii patří. Můžu si představit, jak se teď cítí Jiří Kulich, který byl u toho momentu, který rozhodl prodloužení tohohle zápasu. Slzy štěstí a slzy smutku se teď mísí v pocitech ve Scotiabank Center v Halifaxu, ale také u diváků a rovněž u aktérů tohoto velkého zápasu. Český a v minulosti československý hokej tak dál čeká na vítězství na severoamerickém kontinentu. A někteří hráči to opravdu obrečí, protože jakkoliv daleko se zdálo, že je český tým od úspěchu před začátkem turnaje, asi tak jako po 2/3 tohoto finále, tak blízko najednou byla vidina senzačního zlatého úspěchu na konci třetí třetiny tohoto zápasu. Ještě jednou Kulichova ztráta v útočném pásmu a rychlá kombinace, kterou zakončil Dylan Gunter, tentokrát nikoli v přesilovce, ale při hře ve třech. Kulichovi odjel ten puk z hole, on to zpracoval, ale potom, jak ten puk byl roztočený a šel ze zadu, tak se mu dostal dál od hokejky, než by potřeboval. Potom přišel Svozil, který zariskoval, skočil, čekal už tu přihrávku, která by měla jít přes jeho hůl. Kanadský útočník ale počkal s tou přihrávkou a dával to až za Stanislavem Svozilem. Šale už nestačil dobruslit celou tu situaci a to zakončení bylo jednoduché, ale především rychlé a tam Suchánek zprava doleva se